Já se představím, Michal Horník, Hnutí pro Prahu 11. Jsem zároveň předseda sportovní komise. Rád bych se tady vrátil, samozřejmě, protože jsem pro sport, tak je to hlavně oddíl 34 sporta tělovýchová, která zajímavá činnost. Já bych se rád vrátil, protože mám tu možnost, teďka dalo by se říct poprvé, k panu Mlejnskému, k bývalému, teda starostovi panu Mlejnskému, jsem rád, že teďka můžu 5 minut hovořit, ani bych byl vyhozený z jeho kanceláře, takže to jsem moc rád. Takže si to slovo teďka beru a jsem rád, že můžu odpovědět panu Dietrichovi, který seděl ve sportovní komisi dlouho. Je to snad jediný zastupitel, který tady ještě je a seděl ve sportovní komisi. Pro pana Mlejnského a pana Dietricha, co se týče pana Mlejnského, vzhledem k chodovu a k budově, která je nazval skoro padá na hlavu a je to v dezolátním stavu, mají zhruba 2000 členů. Panu Dietrichovi směrem k dětem, že to dělá hlavně pro děti, atletika, gymnastika, tyhle věci. Já si vzpomínám, je to zhruba půl roku, rok, kdy jsem seděl na sportovní komisi a pro děti FCH je máme 400 dětí. Havarijní stav budovy, hřiště zarostlý 6 let, jsem žádal, aby se tahle situace řešila, aby jsme dostali peníze na opravy havarijního stavu budovy. Nedostali jsme ani korunu, jo, takže tenhle jejich teďka požadavek vzhledem ke mně vůbec absolutně nechápu. Co se týče, to je k těm levou pánům, co se týče kradě jako takové, já bych rád slyšel tady teďka, jelikož na semináři ohledně rozpočtu bylo těch lidí opravdu málo, z opozice téměř nikdo, 2-3 lidi. Já bych teďka rád slyšel ohledně OPSky sportovní Jižní město, co se týče v rozpočtu je v běžných výdajích zhruba 890 tisíc. Rád bych slyšel teďka, nevím od koho, jestli od pana Lepše, od pana Kose, bych slyšel tyhle peníze, na co budou teda použitý a výhled pro tu OPSku sportovní. Děkuju. Děkuju. Pan Lepš, pan Kos. Co se týče té OPSky, tak tam je tedy 47% loňských výdajů za nás. Můžu říct to toho, jaký je ten stav. Tam je to řádově 2 týdny, co stávající ředitel pan Zítka vytvořil místo zástupce ředitele, na které správní rada nominovala Jana Stárka. Takže my tam máme vlastně svého zástupce zhruba 2 týdny, který se vším seznamuje. Abychom kompetentně popisovali, v jakém stavu ta OPSka je, jak tam konkrétně bude probíhat další vývoj, to si jako teď nejsem připraven, nicméně samozřejmě naší snahou je zjistit, jestli tam byly nějaké nesrovnalosti, což máme podezření, že byly, a dá to do pořádku, ale teď nejsem připraven na to po 2 týdnech vlastně našeho nahlížení pod pokličku odpovědět. No, já se budu snažit doplnit z pohledu financí jako takových. A nebude to jenom směrem ke sportovní OPSce, ale víceméně obecně ke všem společnostem založeným městskou částí. Mojí ambicí jako správce rozpočtu bude to, aby tyto společnosti byly provozovány efektivně, což se nedá říct, že byly v předchozím období. Tak jak postupně dostávám informace o tom, co se dělo v jihoměstské sociální, pan Gabriel se tady nesmírně chválí a říká tady, že dělal všechno pro důchodce, nedělal všechno pro důchodce, protože jinak by tam nebyl takový čurbes jihoměstský sociální, jako tam je. Něco podobného platí i samozřejmě o sportovní OPSce, nicméně vzhledem k tomu, že tam byl instalovaný nový ředitel před 14 dněma, tak zatím z toho ani já neznám žádné výstupy, ale už jsme dohodnutí na schůzce, kde zmapujeme veškeré finanční toky, protože sportovní OPSce byl dán do vínku nemalý majetek městské části, kde městská část sportovní OPSce tento majetek pronajímá za nízké ceny a sama OPSka si pak může ten majetek pronajímat za ceny v úvozovkách tržní a ten rozdíl slouží ke spolufinancování sportovní OPSky. Takže mě jako první bude zajímat celková bilance
nákladu a výnosu této sportovní OPSky. A pokud zjistím, že výnosy z té v úvozovkách vedlejší činnosti jsou dostatečné, samozřejmě po konzultaci s ředitelem, tak ty peníze, které jsou rozpočtovány na sportovní OPSku, tak budou rozpočtovým opatřením využité na jiné účely. Takže zejména sportu samozřejmě. Takže to je vlastně můj postup, jak se sportovní OPSkou. Potom druhá věc je, jak dlouho bude trvat nějaká její transformace. Na to všech probíhají dohody a je to v nějakém řešení, takže si myslím, že sportovní OPSka se nějakým způsobem v řádu mnoha měsíců vyřeší a říkám, ať už ty peníze zbydou z té dotace městské části, anebo i peníze, které zbydou v úvozovkách z hospodářské činnosti sportovní OPSky, tak budou hospodárně využity na jiné účely.